Blížíte se k frontě. Letíme. Nepřítel soustřeďuje jednotky poblíž letiště. Letí sem nepřátelské bombardéry. Nedovolte jim doletět k cíli.
Velitelská centra jsou pod naší kontrolou. Byla zřízena komunikace s velitelstvím. Opakuji, podpora nebude k dispozici. Převzali jsme předsunuté letiště. Pěkná práce. A je to. Neexistuje žádný způsob, jak se dostat až k vám. Jste na to sami. Jen tak dál. Vítězství je na dosah. Máme absolutní kontrolu nad vzdušným prostorem. Jen tak dál. Piloti, jsem na vás hrdý. Vraťte se domů.